posledně jsme si, milí přátelé, vyprávili o Španělsku a pokochali jsme se krásami Pyrenejského poloostrova. No jo, no, tak. Tehdy jsem vám slíbil, že vás naučím připravovat populární španělský moučník, tak. Katalánské bochánky. No, tak. Nadiktoval jsem vám rovněž, které suroviny na to budete potřebovat. To mám. Doufám, že je máte všechny po ruce. A to víš, že jo. Tedy mouku, droždí, vejce, mleté ořechy, mandle, cukr, sůl, mléko a skořici. Recept není složitý. Pustíme se tedy do práce. Tak, no. Nejprve si rozdělíme mleté ořechy na 4 přibližně stejné díly. Tak. Teď vsypeme mouku do mísy a rozdrobíme do ní droždí. Mezitím trochu osolíme mléko, na češě vlijeme do mísy a hned rozmícháme 5 vajec. Jakmile jsou vejce rozmíchaná, šup s nimi do díže. A teď musíme těsto dobře vypracovat. Nejdříve vařečkou. No, ty to. To je to stuha, že ano? No, ježišmarja. Ale to jenom z počátku. To konec konců je u každého těsta stejné. Ale nekecej. A teď odložíme vařečku a dál budeme zpracovávat rukama. Jo. A důkladně. Na vypracování velmi záleží. Jo. Ergot. Třetí závěrečný díl tohoto pořadu uvedeme opět ve středu v 17 hodin a 30 minut na druhém programu.